Jo, to je ono. Tak jdeme. Zdravím. Můžu se vsadit na úterní losování, prosím? Díky. Tak jo, mý přátelé v Sazce, musím vám říct, jsem nadšený. Byl jsem u vás před 5 lety a malinko jste mě zaskočili. Jako tohle? Krást? Vážně. A bazén? To je jako u mě. Na ostrově. Jdu se opalovat. Úžasný. Nádhera. A víte co? Chtěl bych vás poznat. Tak se jdem podívat, kde kdo sedí. Jako, to jsem vážně já. Ahoj, kamarádi, můžete? Přátelé, vidím, že Eurojackpot je v dobrých rukou. Pojďme si připít na druhé losování a nové miliardáře.